Takže družstvo z Mladenovic je připraveno na startovní čas a bylo odstartováno. První dráha pro účastníky je domeček, který musí přeběhnout, dotknout vrtulník a běží do konce. Praporek označuje, že disciplína byla splněna, dobíhá do dráhy, tam je druhý rozhodčí, praporek v pořádku, předána proudnice, jde přes bariéru, překonáno, dobrý, pokračuje, bude předávat štafetu na třetí dráze, dobrý, prodáno. Takže třetí dráha jsou dvě hadice C, je to lávka, které musí spojit a připnout na rozdělovač, na další hadici připne proudnici, připojená, běhne, odpojí, běží do cíle, předává na čtvrté dráze. Čtvrtá dráha má hasicí přístroj, který přenese z jednoho místa do druhého, staví a dobíhá do cíle, aby měl co nejlepší čas a skončeno.